Nastal čas na první cvičení, které bude komplexnější. Využijeme v něm práci s vrstvami, práci s gradientem a další nástroje, kterými se teprve setkáme, a to je nástroj přesun a nástroj výběr. Přejdeme do adresáře ze soubory, přetáhneme si drag and drop grafický soubor s dýněmi. Teď se nás to zeptá, jestli chceme importovat profil barev nebo ho převíst do profilu, který využívá GIMP. Můžeme tady zaškrtnout, už se neptat, nicméně my si to necháme odškrtné, protože s tím budeme v budoucnu pracovat. Tak, otevře se nám tedy soubor s dýněmi o velikosti takových, jaký měl ten soubor. Já tady můžu obrázku, nad vlastnosti obrázku, a tady vidíme rozměry toho obrázku. Jo, bylo to obrázek a vlastnosti obrázku. Alt Enter. Takže jsem mi vpravo vytvořil ten obrázek, respektive vrstva se mi vytvořila, tvůj klikem ji můžu přejmenovat, tady přejmenuji na dýně. A nyní využiju nástroje přesun, který můžu buď přesouvat vrstvy. S klávesou s krátkou Ctrl Z se vrátím o krok zpět, alternativně můžu použít historii a vrátit se. Můžu jít i zase dopředu. Já tedy vyberu nástroj přesun a využiju takzvané vodící linky. Šáhnu tady do pravítka a přetáhnu si je na střed dokumentu. Buď si to můžu spočítat, nebo můžu využít odrážky. Takže jsem si rozdělil obrázek na čtvercovou síť o čtyřech segmentech. Využijeme další nástroj, a to je výběr. Já tady mám, kliknu pravým, vyberu výběr obdélníků. Kdekoliv nahoře natáhnu, dokud mi tady nechytnou ty vodivé linky na tom středu. Teďka mi tady ten výběr začal takhle svítit, tak to znamená, že je aktivní a já pracuju přímo teďka s tím výběrem. Takže já, když dám delete, tak ho vymažu. Zase Ctrl Z se vrátím. A nebo můžu samozřejmě změnit barvu, což já právě teďka udělám. Nicméně si udělám vrstvu. Tady přidáme si tady vrstvu. Přejmenujeme si je na transparent. A jsem v té vrstvě transparent. Teďka si využiju nástroje plechovka, kliknu na paletu, vyberu si barvu, aby se tady odstínil červený. Kliknu do okýnka, přebarvím na červenou. Opět kliknu na nástroj výběr obdélníku a zase zafixuju další okýnko. Tady ty malé okýnka, to jsou hýbátka. Můžeme si upravovat ten výběr, vyberu jinou barvu, vyberu nějaký odstín modré barvy. Pak vyberu další okýnko. Samozřejmě zase změníme barvu, dáme barvu žlutou, žlutý odstín, plechovku. Poslední okýnko. Tady můžeme vidět tu historii, já se tady vrátím do voleb. Změníme tady barvu. Dáme tady tmavě fialovou.
plechovku, kliknu a mám. Nyní, když chci zrušit výběr, tak buď kliknu na výběr, kliknu tady do středu a nebo prostě mimo plochu, že tím můžeme vidět, že už to nesvítí. A nebo s kontrolem D, jako klávesová zkratka. Tak, nyní co uděláme, nastavíme krytí, nastavíme průhlednost té vrstvy transparent. Dáme ji nějakých tady 25 zhruba. A můžeme vidět ty barevné rozdíly. Té tmavé samozřejmě to moc nejde vidět, protože je to kontrastní. A nyní využijeme další obrázek. Dáme se převést. Mám nástroj přesun. Já se také posunu. Využiju pravým, dám výběr elipsy. Já si vyberu elipsu. A teďka udělám druhou věc, co se dá s výběrem dělat, a to je vyříznutí. Dám Ctrl C, Ctrl V. Teďka se mi tady ten dokument zazelenal. Vytvoří se mi v nový vrstvě. Můžeme, když si ji odkryju, vidět. Já si kliknu na tuhle vrstvu, smažu ji. Vodivé linky. Ctrl D, samozřejmě zruším ten výběr. Já si vezmu nástroj pro přesun a linek už se zbavím, že je vlastně odsunete zase pryč. Posuneme si tady zhruba na střed ten obrázek. A teďka si ho samozřejmě přejmenujeme. Střed, to už je na nás. Teďka si vytvoříme další vrstvu. A zatím ji ještě odstraním. Tady v tom středu. Já si dám znova elipsu. Kliknu tady vůbec někde na střed a teďka udělám něco jiného. Teďka budu držet klávesovou zadačku Ctrl. A je, nemám to úplně vycentrovaný, protože ten vršek mám, což mě, nicméně to mě asi ani vadit nebude, že to nemám vycentrovaný. Tak, vyberu kružnici o něco větší, než je vlastně ta je tak o něco větší. Já můžu vlastně možná se vrátit ty historii. Nicméně nebudem, chtěl by to taky se vrátit, ale vybereme výběr o něco větší, než je ten výřez. Využijeme teďka nástroje gradient, klikneme na plechovku, pravým překlikneme na přechod. A teďka si nastavíme gradient. Tak nejprve kliknu a teďka zvolím, že chci manipulovat vlastně popředí do průhlednosti. Jdu to tak, popředí do průhlednosti. A nedáme lineár, máme třeba jiný. A já tady kliknu na spirálu.
Já si tady vytvořím ještě vrstvičku. Já se vrátím o dva kroky zpět. O pár kroků. A kdy tady mám zrovna, mám tady ten výběr, já si teďka vytvořím vrstvu. Pracuju v té vrstvě a dám tady znova kliknu na ten gradient. Gradient máme nastavený spirálový. Ano, tohle jsem chtěl. Nastavíme si tady třeba kouhle spirálku. Mám tady nastavený teda, že chci popředí do průhlednosti a že chci spirálu, samozřejmě by se měli čtvercový, jo, tady pak můžu si s tím hrát. Jo, a stejně necháme ten spirálový, nebo obrácená spirála. Tím jsme získali takovýhle pravidelný tvar. Já teďka co můžu udělat, tak ještě si vytvořím další vrstvu. Mám si gradient, tentokrát ho zase změním. Mám si lineární gradient. A dáme si ho trošku zesvětlíme z té jedné strany. A můžeme to vidět. Tak. A dostali jsme takového výsledku. Nyní už stačí uložit. Přejmenujeme si to na Tatíně a máme hotovo.